Nazdar hifisti. Dneska bych vám chtěl říct něco ohledně napájecího napětí zesilovačů. Možná si říkáte, hele, to je jako trapná věc, ale dívejte. Dneska ty zesilovače by měly mít 240 V. Dost často se u těch retro záležitostí stává, že mají 220, jo. Říkáte si, hele, to je jedno, teď máme 220 nebo 240, teď je to vlastně šumák, jo. Hele, jedno to není a řekneme si dneska, proč to není jedno a co se vám prostě může stát, když tohleto prostě nebudete respektovat. Úplně typický příklad je ten klient, který si nechal poslat z Německa krásný, fakt super zesilovač. A zapojil to a za chvilku se mu z něj začoudilo. Normálně mu bouchly filtrační kapacity, kterých je tady fakt požehnaně, jo, jich tady 8. Každý zesilovač je prostě stavěný na přesný napětí. Většinou tady bývají i otoční přepínače, kde se dá vybrat 110, 220, 240. Ale někde to není, někde je jenom 110 nebo 220, někde je to vlastně napevno. Nedá se s tím vlastně nic dělat. Jo. Takže na primární straně máme těch 220 a na sekundární máme 72 V v tom případě. Jo. Plus minus 70 V, který nám vlastně krmějí koncovou část, to znamená takový ty výkonový tranzistory jsou právě napájený tím napětím a to je to, co nám vlastně dělá ten výkon toho zesilovače a proto tam to napětí je tak vysoký, protože ten zesik má prostě myslím 250 W, takže to napětí je fakt hodně vysoký. A teď co se stane s tím, když místo těch 220 tam dáte 240. Jo? Takže je to nějaká procentuální odchylka, která se samozřejmě promítne i na té sekundární straně. To znamená, o kolik dáte víc na primáru, o tolik procent zhruba víc, není to úplně přesně, ale orientačně se navýší i to napětí na tom sekundáru. To znamená, že místo těch 72 V, co tady máte, tam máte, koukněte se, mám to tady napojený, máte 78 V. Jak vidíte, tady ty kondenzátory jsou dělaný na 80 V. To znamená, ten výrobce má rezervu v kondenzátorech 72 versus 80. Má tam 8 V rezervu. Jo. A tím, že se to dalo na 240, zvýšilo se nám napětí na sekundáru, tak ta rezerva je v podstatě skoro vyčerpaná. A je to v podstatě na knop teďka. Jo. A ten kondenzátor se začíná vařit a pokud to takhle provozujete dlouhodobě, může se stát to, že to prostě odejde. Jo. Uvaří se, bouchne, zkratuje se, veme sebou další věci, má tady Grécův můstek, jo, a další věci. Takže pozor na to. Je potřeba se opravdu na to podívat, pokud takový zesek máte, a vyhodnotit, jestli to lze na těch 220 provozovat nebo ne. Jo. Jsou případy, kdy to jako nevadí, ale u těch výkonných zesilovačů to skutečně vadí a moc bych to neriskoval. Tak, co pro to vlastně udělat? Takže pokud máte zesilovač, vidíte vzadu 220, tak si stáhněte schéma, třeba tady nějaký. Koukněte se, jaký je napájecí napětí na koncový stupně, to znamená to nejvyšší napětí, co v tom schématu najdete. A koukněte se, na kolik jsou vaše kondenzátory dělaný. Jo? Pokud není, tam by to mělo být zhruba 20% rozdíl. Jo? To znamená, když mám 80 V, tak by mělo být to napětí třeba, nevím, okolo prostě 65, jo, něco takového napájecí. Musí tam být nějaká rezerva, protože v síti jsou taky nějaké špičky, ne v každém místě republiky je stejný napětí v zásuvkách, jo, někde se to může lišit, když jste třeba blíž nějaký trafostanici, tak třeba to máte vyšší než někde jinde, kde jste dál. Jo. Tady ta situace se dá řešit, tak jako jsem to vyřešil u tohle zesiku. Musíte hled koupit kondenzátory na vyšší napětí, kouknout se do schématu samozřejmě a vidíte, kterých součástek se to dotýká, kterých kondenzátorů a zkontrolovat, jestli jsou na dostatečné napětí, případně vyměnit za ty, který mají třeba 100 V místo 80 a podobně. Jo. Většinou je problém jenom s koncovým stupněm, protože ten zesilovač je většinou napájený 2 až 3 napájenícíma napětíma. Jo. První je vlastně takovýto napětí, ten standby takzvaně, tam většinou bývá vedle trafíčko malý, tam to bývá 12 V. Jo, tam to nehrozí, že byste to tak poddimenzovali, ten kondenzátor. Pak jsou další napětí třeba pro předzesilovač, ale ty jsou vlastně upravovány
z tohoto velkého napětí nějakým stabilizátorem, který vám to spolehlivě srazí dolů a tam je to jakoby v bezpečí. Ale co je vlastně vystavený největšímu riziku, jsou ty koncové stupně. Pokud by si někdo s tím nevěděl rady, klidně mi napište, můžu vám poradit, není s tím problém. Mějte se pěkně, doufám, že vám to některým aspoň pomohlo a sledujte mě na mém Facebooku. Čágo.